Už od 13. století leží v Bojanovicích kostel svatého Václava. V 17. století byl uherskými vojsky sice vypálen a v důsledku toho musel být později zcela zbořen, ale díky tomu byl na stejném místě postaven současný a ještě krásnější barokní kostel. Jeho dva mohutné zvony, jeden 300-kilový a druhý asi o polovinu menší, se v neděli 25. září rozezněly a svatováclavské krojované hody mohly začít. Dva týdny už jedeme pod zeleným non-stop a dneska jsme byli rádi, že jsme to stihli na poslední chvíli, takže do poslední chvíle, navíc včera ještě byl koncert cymbalové muziky Grajcár, takže jsme museli rychle ještě dodělávat pod plac pod zeleným a museli jsme to všechno stihnout. Vítajte horní, vítajte dolní, vítajte domácí a i přespolní. Vítajte páni muzikanti, krojované děvčata a aj vy, krojovaná chaso. O organizaci akce se tradičně starala krojovaná chasa. Tak já musím říct, že velkou část práce odvede chasa, převážně teda stárci, takže vlastně ta organizace je hodně i na nich, převážně tady této, i vlastně nachystání tady tohoto zázemí, ale my jim poskytneme techniku jako traktor a zaměstnance obce třeba na to zelené a takto, ale jinak si to hodně zajišťují stárci. Ti se ale organizace chopili s radostí a ani 34-metrová mája nebyla žádný problém. Je s tím spojená spousta povinností, hodně organizování. Záleží pak na lidech z té chase, kolik jakože dojde pomoc. Když dojde pomoc hodně lidí, tak je to v pohodě práce. A je to vyloženě jenom o tom organizování. Pak se musí třeba zase zabrat, jo, kdy nejsou potřeba lidi nebo lidi nepřijdou, potřeba zabrat, tak za tu chvilku tak hod se prostě nadělá. Ale jakože tak to... Já bych neřekl, že s tím extrémně moc starostí, jsou s tím starosti, ale ne žádné, které by byly extrémní. Před 5. hodinou odpolední dorazil průvod pod máju, kde vypuklo hodové veselí. Následovalo přespolní solo, po kterém si krojovaní dali chvíli pauzu, skočili domů nebo k hostitelům na večeři a vrátili se již bez krojů na večerní zábavu. K tomu všemu hrála dechová hudba Lagrúti, mistři České republiky dechových hudeb roku 2010 a cymbálová muzika Lália z Velkých Bílovic.
Krojovaných bývá kolem 60 párů, z čehož jsou vlastně 4 stárci a 2 stárky, kteří vlastně organizují víceméně celé hody. Pokud je tedy na dolnobojanovických hodech něco, co zaujme opravdu na první pohled, je to počet krojovaných. Ti vytvořili úžasnou atmosféru, ve které se nesla celá hodová neděle. Tady je pořád krásně, tady je prostě tolik strašně moc krojovaných, že to je úžasné k závidění. I my obce, kde máme hodně krojovaných, závidíme, protože tady je jich ještě o trošku víc. No a jak dopadlo pondělí a úterý, můžete se podívat v další reportáži.